Rosso, gratulace k vítězství, které vás asi hodně potěšilo. Měl jsem pocit, že v tomhle zápase vám líp jeli nohy než v tom prvním utkání po 14-denní pauze. Určitě ano, myslím si, že to bylo vidno hlavně tu třetí třetinu, když už jim trošku šťavy docházely a my jsme začali viac dupať a jsme se do toho viac opreli, takže to už potom tak aj vypadalo. No. Už tam byly i docela velké šance před tím rozhodujícím gólem, tak věřili jste, že to tam prostě spadne, že to urvete? Ano, já si myslím, že když celou tu třetí třetinu jsme mali konzistentně až na ten gól, čo moja blbosť a trošku jsme se tam nedohodli, jsme byli lepší a mali jsme lepší pohyb, takže to fakt bylo o tom, že verit dokonce, fárat a nakonec to tam padlo. No. Jak vám bylo v tom okamžiku, kdy jste ztratili dvougólový náskok, malinko to kopírovalo ten první zápas? Ne, my jsme si povedali, že chlapci, to koľko bylo 15 minut do konca tretiny, takže stále bylo veľa času, jsme hrali, jsme si povedali, že ideme do toho naplno zajtra, volný deň a že nemáme sa na čo šetriť a tak sme tam začali ich točiť a dali sme ten víťazný gól. Co je dostalo do hry? Možná ta nevyužitá přesilovka 5-3, tam, kde byste dali třetí gól, tak to možná bylo jednoznačnější a víc v klidu? Určitě ano. Myslím si, že prvou třetinu jsme byli lepší, potom druhou přesně. Jsme si tam pohybem vynutili nějaké fauly a keď jsme nepremenili, tak jsme nějaký hráči seděli na sredačke, nebyli jsme v tempe a paradoxně nám to trošku nám to ubralo z tempa, no ta naša přesilovka. Takže posledních 5 minut tam byli kritických, tam dali jeden gól a už se trošku boli na kontakt, no takže ale nic jsme si to nebrali tragicky, takže v kabině jsme si povedali, aby jsme makli dále a išli si za tím vítězstvím, za tím prvním bodíkom. Matěj Machovský je vynikající v rozhrávce pukem, hodně pomáhá, to asi ty jako obránce hodně oceníš. Určitě ano, ale nielen Machejky, obě dva jsou fakt výborní, drželi nás aj včera, aj dnes nám dali tu šancu vyhrát a mali tam prostě zákroky nad rámec tých takých strel provizorných, takže dali nám šancu a my za to děkujeme. No. Jak se tobě osobně hraje proti týmu, jehož dres si oblékal v nedávné minulosti? No, ten první zápas byl taky zvláštní ještě v lige, ale teraz už je to v pohodě, jsou to superi jako každý jiný, takže potom po sérii si potom s nějakými chlapcemi pokecám, ale cez sériu nějak to se soustředím len na seba, na náš tým a na náš výkon. Ten váš aktivnější dnešní hokej vyprodukoval 50 střel na branku. To se v play-off utkání nevidí často za 60 minut. No tak to musí být, toto musí být přesně naša hra. Máme rychlý tým a veľa energie, takže to musí být naše. Veľa střel, veľa se tlačí do brany a tak. Jak pomohla atmosféra, která si myslím, že byla fantastická. Asi diváci moc dobře věděli, že dneska ten zápas urvat prostě musíte. Výborně, aj včera, aj dnes, fanušikovia, super, fakt, energia neskutočná, takže už nám to pomohlo a dúfam, že nám to pomôže aj do dalších zápasov, či v Liberci, alebo už doma potom. Rozhodně máte na to, abyste minimálně to jedno vítězství z Liberce přivezli. Já vím, že se zaměřujete hlavně na sebe, ale očekáváš od Bílých tygrů třeba větší aktivitu doma nebo něco jinak? Nevím, je to jako vyrovnané, no my jsem ťažko se bavit o nich, oni si robí svoje věci a my iba na seba a na náš výkon, no, na každou tretinku a pomaličky, no, tretinka o tretinky a ťahat to za vítězstvo. Tak ať tam to minimálně jedno vítězství dopadne a třeba budou i dvě. Určitě, my jdeme, pozeráme se na ten jeden zápas, na ten první zápas a to je náš gól a potom už, či už jako to dopadne, to je jedno, ale jdeme si prostě mindset za tím, že chceme vyhrát ten první zápas. Ať se to povede. Ďakujem pekne.